Krušovany nad Jevišovkou se 22. června staly centrem oslav z tého výročí založení fotbalového klubu TJ Cukrovar Krušovany nad Jevišovkou. Celodenní program, který se konal ve fotbalovém areálu, přilákal stovky návštěvníků, kteří si užívali nejen fotbalu, ale také zábavy a jídla. Na krátký sestřih se podívejte s námi. Oslavy začaly už v 9 hodin ráno, kdy se pořádně propršené noci fotbalové hřiště zaplnilo nadšenými dětmi a jejich rodiči. Pro nejmenší fanoušky byl připraven bohatý program plný her a fotbalových soutěží. Odpoledne patřilo dospělým hráčům. Ve 2 hodiny se na hřišti střetly týmy Hrušovanského Ačka a Sigi tým, což je družstvo složené z bývalých fotbalových reprezentantů, herců a známých osobností. Následovalo druhé utkání mezi Rudou hvězdou, týmem složeným z bývalých hráčů Rudé hvězdy Hrušovany nad Jevišovkou a Starou gardou, kde se představili bývalí hráči TJ Cukrovar Hrušovany nad Jevišovkou. Celý den byl zakončen večerní zábavou, kdy od 7 hodin hrála skupina Vicomte. Tam už z časových důvodů kamera nebyla, takže záznam zábavy necháme na ústním podání zúčastněných. Na této akci nebylo vybíráno žádné vstupné, ale návštěvníci měli možnost přispět finančním darem pro klub cystické fibrózy. V areálu měl tento klub svůj stánek, kde bylo možné zakoupit drobné upomínkové předměty s motivem fotbalového klubu. Veškerý výtěžek z tohoto prodeje byl darován na podporu klubu cystické fibrózy. Během celého dne byla zajištěna skvělá nabídka jídla a pití. Návštěvníci si tak mohli vychutnat nejen sportovní, ale i gastronomické zážitky. Oslavy z tého výročí založení fotbalového klubu ty skutečně velkolepé a přinesly radost nejen členům klubu, ale i všem návštěvníkům. Tento den se nesmazatelně zapsal do historie města a fotbalového klubu a všichni se již těší za 100 let na další oslavu tohoto významného jubilea.